vítejte v Hard Rock Café Praha. Dovolte mi, abych představil kapelu v našem potěšení Jimi Hendrix Experience. Ještě předtím mi dovolte ale pár slov, abych vysvětlil, proč dneska večer zrovna tady máme Jimi Hendrix Experience. Scházíme se u zvláštní příležitosti. Tento týden ve všech restauracích, hotelích, kasínech, Hard Rock Café po celém světě byla představena limitovaná sběratelská série Jimi Hendrix Signature Series. Je to pro opravdové fanšmekry. Série se skládá z trička, které designoval sám slavný Alan Aldridge. Ano, děkuji. A od tohoto týdne je dostání pouze v Hard Rock Shopu. Má to také velký charitativní rozměr, 15% z prodeje každého trička a odznaku jde na charitativní účely. Takže prosím, neváhejte. In a few words in English also, ladies and gentlemen, welcome to Hard Rock Café Prague. Let me introduce the band, Jimi Hendrix Experience. Before I pass the floor to them, please allow me also to say a few words about one special occasion, why we invited Jimi Hendrix Experience tonight. This week, in all Hard Rock Café restaurants, casinos, hotels, was introduced a limited series, Jimi Hendrix Signature Series, consisting of a special t-shirt and a pin. 15% from each t-shirt, from each pin, goes to the charity. So please, before you leave Hard Rock Café today, feel free to visit the Hard Rock Shop and donate some money to this very great cause. Ladies and gentlemen, thank you very much for coming. Please enjoy tonight, and now please give a big welcome to Jimi Hendrix Experience! There are many here.